Praha, náměstí I.P. Pavlova, kdysi klidné místo poblíž centra Prahy. Dnes jedna z nejrušnějších křižovatek. Je tu stanice metra, několik linek elektrické dráhy a autobusů, výjezd a nájezd na dálnici směr Brno. Směrem na Strahov odtud jezdí i linka autobusu číslo 176. Každých 5 minut se na trať vydá jeden vůz, aby za 21 minut dovezl na Strahov průměrně 20 cestujících, převážně studentů do jejich kolejí. Za hodinu se tak z centra Prahy přepraví na Strahovský kopec průměrně 300 lidí. Dá se říci, běžná autobusová linka. A přece se její všední rytmus jednoho dne prudce změnil. Čtvrtek 26. června 1980, 8 hodin 30 minut. V Praze na Strahovském stadionu probíhá poslední generální zkouška. Odpoledne v 15 hodin začne československá Spartakiáda 1980. V garážích autobusových linek pražské hromadné dopravy nastoupili někteří řidiči už ve 4 hodiny ráno, aby dopravili první cvičence na Strahov. Ale to hlavní na ně teprve čeká. Generálka je v plném proudu. Pěkné a teplé počasí přilákalo na Strahov nečekaně velké množství diváků. Přes 40 tisíc, s tím nikdo nepočítal. Ve 12 hodin skončí generálka a už v 15 hodin začne první programové odpoledne. A právě tyto 3 hodiny budou pro pražskou hromadnou dopravu nejdramatičtější. Na opačných koncích Prahy, v garážích na Klíčově a na Kačerově, se připravují lidé i autobusy pro trasu Zelené větve, která bude přepravovat cestující v průběhu Spartakiády. Dnes je její premiéra a hned napoprvé se uskuteční největší přepravní akce v dějinách městské autobusové dopravy. Diváků přibývá. V tuto chvíli jich tu je už 50 tisíc a vydrží do posledních minut generálky. Zatím je všude klid. Snad až příliš velký. Takový klid bývá jen před bouří nebo před velkou událostí. Ještě 2 minuty klidu tady na Strahově, v Lublaňské ulici i v garážích. Pamatujte si, čtvrtek 26. června 1980, 10 hodin. Během 50 minut vyjelo ze všech garáží městské autobusové dopravy 150 vozů Zelené větve. Část z nich míří do prostoru náměstí I.P. Pavlova, na třídu Lidových milicí a do Lublaňské ulice. Ostatní vozy jsou přistaveny na autobusovém nádraží na druhém konci linky na Strahově. Zelená větev je připravena. Je 11 hodin 45 minut. Generálka vrcholí a začínají první potíže. V hledišti se totiž k divákům připojili ti, kteří docvičili a měli podle plánu dávno odjet. V tuto chvíli tu je 110 tisíc lidí. Ti všichni musí Strahov opustit a nejméně dvakrát tolik se jich na Strahov musí dostat. To vše během pouhých 3 následujících hodin. Tomu prvému a druhému nástupišti za
zezadu vytváříte zbytečné mačkanice. Postupte si sem prosím až zcela kupředu k tomu bočnímu ohrazení. Prvé, druhé, třetí, čtvrté nástupiště. Ukončete nástup. Zavřete dveře. Zavřete dveře. Odjezd. Trasa ze stadionu na náměstí IP Pavlova patří k nejtěžším autobusovým linkám Prahy. V úseku na Hřebenkách je stejné stoupání jako na alpském Semmeringu. I s řadou zatáček se 180 stupni. A navíc v každém autobuse hodně přes 100 lidí. Jediná zastávka náměstí tankistů. Interval mezi jednotlivými autobusy 26 sekund. Po celé trase má zelená větev přednost. Upozorňujeme cestující na změny v autobusové dopravě během patagiálního provozu. Linka číslo 155 jezdí v trase náměstí Míru v sídliště Malešice. První čísla. Během 30 minut provezli autobusy ze Strahova 7,5 tisíce, a na Strahov dokonce 10 000 cestujících. Ve stejné době je na tramvajových linkách klid. Lidé volí rychlejší spojení s centrem. Nastupujte do autobusu kázněně a pomalu. Není třeba, aby došlo ke zbytečnému porazu. 13 hodin. Během jedné hodiny odvezla zelená větev ze Strahova už 15,5 tisíce cestujících. Intervaly odjezdů se zkrátily. Autobusy odjíždějí už každých 17 sekund. V obou směrech přepravy se počet cestujících přiblížil 30 tisícům. Strahovský stadion. Do zahájení spartakiády zbývá pouhých 70 minut. Je nutné rychle dokončit úpravu plochy. Čas 13 hodin 50 minut. Odpovujeme zprva dva první autobusy, které přistavujeme do dvou prvních stanic. Zavírejte prosím dveře dvou prvních autobusů a budeme zvolna odjíždět. Na zelené větvi začínají komplikace. Také na Strahov jezdí lidé z náměstí IP Pavlova raději autobusy. Z deponace musí nastoupit zálohy. Hodin 15 minut. Nejdůležitější úzel zelené větve je nyní prostor kolem náměstí IP Pavlova. Tady se rozhoduje o úspěchu celé akce. Prozatímní bilance. Během 2 hodin 8 vymáčknutých skel, 3 prasklé pneumatiky, 2 nepojízdné autobusy a žádná havárie, žádný zraněný. Při takové akci nejdůležitější údaj. Pošlete okamžitě jeden prázdný autobus linky 62 do zastávky Karlovo náměstí, sběr stadion. Varný autobus, vypadla okna, je nutno pobrat cestující. Příjem.
Drahý 610, rozumí, zařídím. Konec. Dnes je pošlete z deponace, město Brnovýho nabírá, ať se nám poberou z Pavláku ze stanice pár cestujících, stačí 2-3 autobusy v intervalu. Centrální dispečink ve Washingtonově ulici. Moskové centrum celé městské autobusové dopravy v Praze. Metro i tramvaje chrlí další a další tisíce cestujících do Lublaňské ulice. Autobusy odjíždějí už každých 15 sekund. Je 14 hodin 30 minut. Během této čtvrthodiny bude přepraveno maximum 6600 lidí, 80krát tolik, co při běžném provozu. Autobusy vytvořily nepřetržitý proud po celé trase Zelené větve. Tento den vejde do historie. Vyčíslí se tuny nafty, počet vozů i cestujících. Ale těžko vyčíslit nadšení, zapálenost a fandovství lidí, kteří se na této akci podílejí. Čtrnáct hodin 40 minut. Do zahájení Spartakiády zbývá pouhých 20 minut. Za bránou borců jsou už připraveni první cvičenci. Účastníci dnešního prvního hlavního dne Československé Spartakiády 1980 u nás na tramvajovém nádraží Zlabačov. 14.45. Každá Spartakiáda měla deštivý den. Tentokrát si bouřka vybrala zahájení. Ale navzdory dešti se na Strahov musí dostat včas i poslední cvičenci a diváci. Strahov se topí v dešti. Do zahájení zbývají už jenom minuty. Poslední autobus s posledními cestujícími největší akce v dějinách městské autobusové dopravy. Nikde na světě nepřepravili městské autobusy tolik lidí v tak krátkém čase na jedné jediné lince. Za pouhé 3 hodiny 100 670 cestujících. Je 15 hodin 26. června 1980. Československá Spartakiáda 1980 začíná. Několikaleté úsilí cvičitelů i cvičenců, pořadatelů i organizátorů dostává konečnou podobu. A ve stejné chvíli končí první, nejdramatičtější část Zelené větve. Končí kus práce lidí, kteří překonali se svými autobusy veškeré očekávání, kteří dokázali dát skutečně zelenou pro Strahov.